na internátu není téměř žádné soukromí, nezbývá Daniela, než jezdit každý volný víkend za Jirkou do Pardubic k jeho rodičům. Pokud se mají rádi, že jo, nebo pokud, tak je jedno, jestli má nohy nebo nemá, nebo že jo. A byl třeba někdo z rodiny proti? Asi moji rodiče. Těm to vadí? Tak jsou v šoku, no. Já myslím, že se mu nelíbím. Chtěl bys, aby měla Danča závoj? Jo, aby na ně nikdo neviděl. No, tak já nevím, možný to je. A nebojíš se, že ti Danča uteče? Nemá nohy. Neuteče. A přemýšlela jsi, Dančo, někdy, že mu utečeš? Ne. Ani trošku? Ne. Ani když tě naštval? No tak naštvat mě může, že jo, ale tak když mě naštve hodně, tak si říkám, že už mě to štve, ale stejně si vždycky řeknu, že ho mám ráda, tak to jako... Zatímco Jirkova matka nemá s Danielou, co by možnou budoucí snachou žádný problém, maminka Daniely si představovala pro dceru jiného partnera. A k Jirkovi má drobné výhrady. Kdybyste si třeba přála, aby se vzali? No, já ji přeju a jako myslím si, že ona je v tomhle tom svobodný člověk. Bavili jsme se o věcech, které nám jako rodičům nebo mě jako mamince nejsou úplně příjemné, protože Danda pochází z prostředí, kde se nekouří, kde se neholduje nějak takovým nějakým věcem a Jirka je trošku posunutý jinak. My jsme věřící, on není věřící. Je to zásadní rozdíl. Nepovažovala bych to za tragédii, kdyby zůstala třeba sama.